Můžeme vypravit, ano, přestane versus muslimové. Udělali jsme to já, Daniel Raška a Sebastian Stopa. Úvod. Křesťanské výpravy jsou starším slovem kruciáty. Vyhlašoval je papež a byly vedeny proti pohanům, kacířům a muslimům. Hlavně. Ti křižáci si dávali na oblečení kříže, aby se mezi sebou poznali. A proto se jim říkalo křižáci. První křížová výprava. První křížovou výpravu vyhlásil papež Urban II. Jejím cílem bylo osvobodit Jeruzalém a tak důležitá místa pro křesťany. Tady je, jak žehnal velmožům a vešli na Jeruzalém. Druhá křížová výprava. A na Štědrý den roku 1144 Zendi z Mosulu dobil Eresu. Křižáci tak ztratili velká území od řeky Eufrat až k Tigrisu. A pád Eresu otřásl celou Evropou. Papež Evžen III. Zakládal nové křižové výpravy. Července 1187. Po katastrofické bitvě u Hattinu dobytí Jeruzaléma na témuž roku to ztratili křesťané skoro celé Jeruzalémské království. A takže to vyhrál sultán Salahuddin. A papež Řehoř III. Vyhlásil další křížovou výpravu. Třetí křížovou výpravu. A vyslancům kurie se dokonce dokázalo zprostředkovat mír mezi francouzským králem Filipem Augustem a anglickým králem Richardem. Na přelomu roku 1199 a 1200 papež Innocent III. Požehnal ve snaze francouzským velmožům jako táhnout na Blízký východ. Prameny také hovoří o jedné výpravě dětí, totiž se věřilo, že dosavadní neúspěchy těch mužů je za to, že byli už hříšní. A děti ještě byly bez viny, tak proto se vydali. Průvodcem měl být, jak říká francouzský pasaček Štěpán. Jemu se prý zjevil Bůh, aby vedl je. Tady jsou mapy kdy trvaly ty křížové výpravy. Tady třeba první křížová výprava vycházela ze Španělska a z Francie. A tady z Francie se pak spojili a šli na Jeruzalém. Tady jsou křížové výpravy od kdy do kdy trvaly. Assassin's Creed to je akční hra vydávanou firmou Ubisoft, vy jste jako vězeň v roce 2012 a vy máte ve svém DNA to genetické vzpomínky jednoho ze zabijáků, asasinů, kteří zabíjeli v třetí křížové výpravě. A to by bylo asi tak všechno. Děkujeme.